dnešním díle uvidíte, jak se chytá na feeder ze břehu v Norsku, co je potřeba dodržovat, abychom si zachytali, jakým způsobem umíchat krmení pro zdejší druhy ryb a také překvapení v podobě kraba, který neodolal a navštívil mé krmné místo. Blinker v Norsku. Ano, možná to zní trochu zvláštně, ale i v Norsku mám feeder a docela mě tady ta disciplína začala chybět, takže jsem si řekl, že bychom to mohli zkusit. Jelikož dnes budu chytat s feedrem a feedrovým krmítkem, tak si musím připravit i nějaké krmení. Začnu tím, že si do kyblíku vysypu strouhanku. To je takový výborný pojídlo. Ze všeho nejdřív si tu strouhanku dovlhčím. Ta strouhanka je dobrá především i v tom, že láká menší druhy ryb. Začne se to vířit v té vodě, ty menší rybičky se pojdou podívat, co se tam děje. A pro ty větší ryby, abych je udržel na tom krmném místě, právě budu mít přichystaný kousky krevetek, makrely. A na tyto dvě nástrahy budu i potom chytat. Strouhanku mám dovlhčenou a teď tu mám makrelu. Ona sama o sobě, ta makrela, je docela jemná, obsahuje spoustu oleje a jednoduše se drolí, takže já když vezmu takhle kousky toho masa, tak aniž bych musel použít nůž, tak to z ní takhle můžu krásně voloupat. A myslím si, že takovýhle kousky masa by právě mohly nalákat nějaký rybky do mýho krmného místa. Pokud byste chtěli na tu makrelu chytat, tak je lepší si ji nakrájet a napichovat na háček, včetně kůže, jelikož ta kůže drží nejlíp. Mimo makrely, tu mám i kousky krevetek, ty prostě jenom takhle roztrhám a zase do krmení nahážu. Chci, abych v tom krmení měl menší kousky, protože já budu chytat na celou krevetku a ta moje nástraha pak musí být to nejlákavější na tom krmném místě, aby se právě ta ryba připlouvající rozhodla vzít co nejdříve tu celou krevetku, kterou nemůže odmítnout. No, není to nádhera. Teda ryba by se do toho nezakousla. Teď to všechno smísím dohromady. Budu mít připravený krásný krmení, takový pestrý, kde jsou kousky makrel, krevetek a tady to pojídlo, ta strouhanka mi napomůže k tomu, abych si mohl přesně zakrmit na místě, který mě bude vyhovovat a který se mě bude líbit. Teďka si vezmu feedrový prut, dám na něj krmítko, s kterým mám v úmyslu později chytat a krmit a budu házet do různých vzdáleností a do různého směru. Budu vyhledávat vlastně to krmné místo, na kterém později budu chtít i chytat a hlavně budu zkoušet to, jestli někde nebudu viset, takže tam, kde bude nejméně překážek, tak tam pravděpodobně budu i chytat. Jsem v takovým starším zatopeným přístavu, kde tady bude doslova opravdu hodně utopených lan a řetězů, takže si budu muset dávat pozor, ale právě u takových překážek by mohlo být i dostatek ryb, teda alespoň v to doufám. Po několika náhozích už jsem si našel to zajímavé místo, takže si zaklipuju vlasec a aby nedošlo k nějakému problému, kdybych náhodou o ten klip přišel, tak si ho ještě tu pletenku
označím lihovou fixou. Prostě kdybych náhodou o ten klip nějak zavadil a ta pletenka mi z něho vyjela, tak díky tady tomu lihovému fixu se na tu vzdálenost vždycky můžu vrátit. Na to zaklipované místo jsem si ještě několikrát nahodil a vyzkoušel, zdali tam skutečně nemám nějaký překážky. A všechno vypadá dobře, takže teďka několikrát naplním krmítko, nahodím na to místo, kde budu chytat. Mám to již zaklipovaný, vybral jsem si bod na druhé straně, na který budu nahazovat a tam furt ty náhozy budu směřovat a neustále si tam zakrmovat. Je nutný pamatovat na to, že budu nahazovat do nějakých 12-15 metrů hloubky a takže to krmení tam pořádně umačkám, ale pak taky budu muset chviličku počkat, aby ta strouhanka trochu upustila a to krmení se mi rozpadlo na dně. Pomůžu tomu samozřejmě takovým mohutným zásekem. Tak teď se mě povolila špička, takže krásně vidím, že mi to krmítko dopadlo až na dno a můžu pořádně zaseknout. Tímhle jsem to krmení vlastně dostal z toho krmítka. Na začátek tam pošlu tak 5-6 krmítek a potom už začnu chytat. První záběr na sebe dlouho nenechal čekat. Mám tady exkluzivního platýska v docela slušné velikosti. To byl záběr do 5 minut od prvního náhozu. A podívejte se na tu krásnou rybu. Ono se to nezdá, ale z té hloubky, když ho zaseknete, tak jsou to poměrně bojovné ryby. Tak to je druhová pestrost, lepší bych si snad přát ani nemohl. Podívejte se na něj. Druhá ryba a takovýhle nádherný piskoun. Jsou jedny z nejkrásnějších ryb v Norsku. Po náhozu, to je až něco neuvěřitelného. Feeder v Norsku funguje. A jak moc dobře. Během prvních 10 minut už třetí ryba na prutě. Jsem zvědavý, co to bude tentokrát. Wow. Další krásný piskoun. To jsou tak moc pěkný ryby. Jen se na něj podívejte, to je exkluzivita. Tento to má krásně v koutku. Takže ho můžu rychle vysvobodit a dát mu svobodu. Krevetku napichu tímto způsobem. Mám úhořový háčky, který mi tu krevetku krásně podrží. Díky těm zpětným hrotům na tom háčku. A i když dojde k nějakému záběru, co zrovna neproměním, tak ta krevetka tam krásně drží. A potom, co mám napíchlou krevetku, nafutruju krmítko a dávám si vážně veliký pozor na to, abych nahazoval furt do stejného místa. Pomalý záběr,
jak od velkýho kapra. Tady jsme prostě na moři. Tady kapři nejsou, ale jsou tady taky velmi pěkný a zajímavý druhý ryb. To je krab. Přátelé, tak... to už je taky výjimečná věc. Já jsem normálně chytil kraba. Tak takovýho kraba na feeder bych vážně nečekal. Toto, přátelé, je opravdu sranda. Kdo ví, co všechno v tom krmném místě mám? Několik mých kamarádů, přátel, kteří jezdí do Norska, chytají kraby na maso pod sebou, na mole, na jigovku. No ale na feeder si myslím, že ho ještě nikdo nechytil. Tak ti děkuju za překvapení. Vy zpátky. Já se ani nenapiju. Já jsem se chtěl napít. Nemám možnost, protože mi furt berou. A je to platýzek, ale exkluzivní. Podívejte na něj. U těch platýzků je zajímavý, jak je svým způsobem každý originální. Prostě každý má trošku jiný vybarvení. Ale toto jsou platýzci nádherné velikosti. Z jedné strany tmavej, z druhé strany bílej. Krásná ryba na feedre. Tak běž, fešáku. Jejda, mánku. Já mám zase kraba, je to možný vůbec? Kdo by to byl řekl, že při feedrovém rybaření už chytnu po druhé kraba? To je fakt neuvěřitelné. Velikou výhodou toho klipu na navijáku je to, že dokážete přesně krmit i chytat. No a nevýhodou je to, že když vám zabere větší ryba a ta se rozjede, tak prostě tím, že tam máte zaklipovaný tu pletenku nebo vlasec, tak ona nemůže jet dál a vy ji prostě urvete, což se mi před chvílí stalo. Lze to řešit i jiným způsobem, můžete na navíjak dát třeba nějakou gumičku namísto toho klipu a ta gumička se pak roztrhne při tom tahu, ale tu já tady nemám, takže si musím prostě poradit takhle a doufat, že když mě zabere po druhé takováhle pěkná ryba, tak ji dokážu co nejdřív otočit a zdolat. Tak teďka na místo krevety už nějaký čas zkouším makrely, kousky makrel. No a právě na tu makrelu mi přišel ten záběr, který jsem nedokázal zastavit. Takže uvidíme, zdali se to projeví na velikosti ryb. Už se to projevilo, akorát jsem tu rybu prostě nevytáhl. No a takhle ji třikrát propíchnu. Krásně nastražím. Propíchnu ji přes kůžičku, ať tam krásně drží. Napěchuju krmítko a uvidíme, co to udělá. Aha, další nádherný platýzek. V mládí tato ryba má oko jako běžná ryba, jedno na každé straně, ale potom, co dospěje, tak se mu právě halibutovi nebo platýzkovi přesune oko z té bílé strany na tu tmavší stranu. No a potom už má dvě oči na jedné straně. Je to z toho důvodu, že ten platýzek nebo i halibut leží většinou na dně nebo projíždí nad dnem, no a hledá kořist nad sebou, proto mu to příroda přizpůsobila tak, aby byl schopen reagovat na
nějaký nástrahy nebo kořisti přímo nad ním a na ně mohl zaútočit. Další namodralý krasavec. Norové tuto rybku považují za místní pochoutku, ale řekněte mi upřímně, dokázali byste takhle krásně vybarvenou rybku, která skoro jakoby patřila do akvária, zabít? Já teda ne. A proto jí dám svobodu. Tak běž, kulišáku. To ani pomalu nedopadlo na dno a už jsem měl záběr. Proto ten prut vždycky ponáhu zdržím v ruce, protože kolikrát může přijít záběr i z propadu. Krasaveček na makrelu. Na poměrně veliký kus makrely, ale ty ryby to během toho, co to tam leží, a jí trochu ohlodají. Tak běž zpátky, kámo. Používám starý feederový prut, který jsem si vzal semka do Norska, protože v Čechách už jsem pro něj neměl využití. Je to Shimano Alivio Heavy Feeder s vrhací zátěží maximální 110 gramů. 70 gramové krmítečko. No a potom návazec, kde mám úhořový jednoháček se zpětnýma hrotama, který mě napomáhá k tomu, aby mě na tom nástraha krásně držela. Žádná nějaká prostě drahá nebo extra sestava a přesto se s ní lze velmi pěkně pobavit i tady v Norsku. Teď tam dám takzvaný rybí hamburger. Makrelu z krevetu. No kdo by si to nedal. Jednoznačně nejmenší ryba dnešního dne na jednoznačně největší nástrahu. Takže selektování nevím, jestli úplně platí. Tak běž. Ačkoliv je kreveta poměrně veliké sousto, tak ten zásek provádím i hned, co vidím záběr. Jakmile se mě začne špička zvohýbat, tak okamžitě přizvedávám prut. Jednak ty ryby tady v moři jsou docela agresivní a i malá ryba dokáže v pohodě zhltnout právě krevetku, která pro ní není nějak veliký sousto. No a za druhé, když provedete ten zásek rychle, tak je to vhodnější z toho důvodu, že ta ryba to nemá zažraný hluboko a vy ji pak můžete pustit. Jenom musíte rozlišovat mezi tím, co může být nájezd do krmítka a co může být právě záběr na háček. Zároveň při lovu na feeder je velmi důležitý mít ty háčky ostrý, protože často právě se ten záběr projeví už tak, že se ta ryba sekne v tíhu toho olova nebo toho krmítka. A pak se vám projeví na špičce záběr tak, že už zběsile skáče a přitom ta ryba už je dávno sekla. Takže mít správně naostřený háček je opravdu při feederovém chytání velmi důležité. Na závěr se na mě přišel kouknout zase tenhle ten barevný krasavec. Krásný piskoun. Dívejte, jaký má zuby. Na to je potřeba dávat pozor, protože skutečně jsou ostrý a nechcete s nimi přijít do styku. Tak přátelé, pro dnešek budeme končit. Prožili jsme nádherný den v tomhletom zapomenutým přístavu. A sami jste byli svědky, že i na feederový prut si lze skvěle zachytat tady v Norsku. A tak pokud v Norsku potkáte špatné počasí, tak nemusíte doma sedět na chatě,
ale můžete vyrazit za dobrodružstvím, stejně tak jako já, s feederovým prutem, plavačkou či přívlačovým prutem, a to nejenom tady k moři, ale taky na jezera či řeky. No a pokud vám to nedá, můžete po cestě pozbírat i několik hub či borůvek. Na ty jsem dostal chuť i já, takže teďka po cestě a nějakou dobrou smaženici nazbíráme houby a valíme dom. Zatím, čau. Tak pojď, jen pojď.